V mnoha školách panuje o prázdninách čilý stavební ruch. Základní škola Vyhlídka ve Valašském Meziříčí dostane v příštích měsících nový kabát. Všech 5 školních pavilonů bude mít nové zateplení a fasádu, vyměněna bude i část oken. Je to poslední z 5 městských škol, která ještě čekala na zateplení. Investice bude vysoká, náklady činí 33,5 milionu korun. Budeme jako město žádat o dotaci z operačního programu Životní prostředí a tato dotace by mohla pokrýt až 30% nákladů. Školákům a učitelům se zlepší také pracovní prostředí. Ve 47 třídách a dalších místnostech necháme nainstalovat také novou vzduchotechniku. Ve třídách budou nainstalovány vnitřní a venkovní žaluzie z hliníkového profilu. Naše firma tady montuje venkovní žaluzie po finální fasádě. Momentálně provádíme přípravu podomítkových schránek, do kterých se budou posléze montovat žaluzie. Celkový počet žaluzí bude asi 87 kusů. Protože se jedná o velmi náročnou opravu, jsou stavební práce rozděleny do několika etap a počítáme s tím, že práce ve třídách skončí do konce prázdnin, aby nebyl ohrožen začátek školního roku a termín pro dokončení venkovních prací je stanoven na konec května roku 24. Podstatnou úpravou projde také venkovní atrium. Budeme se zaměřovat primárně na rozšíření zeleně a na vytvoření příjemného prostoru pro děti. Vstup do školy již nyní zdobí originální zakřivená zrcadla a moderní lavička. Jde o realizaci jednoho z vítězných projektů participativního rozpočtu Náš Valmez.